Ahoj, možná jste zaznamenali, že jsme vydali nový single, jmenuje se 4 ráno a je to už třetí single z naší chystané desky, na který teď pracujeme. Tahle písnička pro mě znamená o to víc, hlavně i proto, že to je vlastně můj první autorský počin. Tu písničku jsem složil tady u sebe doma ve svém home studiu. A bylo to někdy v květnu tohle roku, pozdě v noci, když jsem se chystal spát. Dostal jsem nápad na tuhle písničku a tak jsem spát nešel. Celou noc jsem na tom pracoval a ráno jsem měl prakticky hotovou první demo nahrávku. A vlastně i v tom textu jsem se zaměřil na takový bezesný prodělí noci, který jsem zažil tak 4 roky zpátky. Během jednou mýho neúplně šťastného vztahu, kdy jsem vlastně ty noci strávil tím, že jsem seděl doma, čekal jsem, až zavolá. Někdy se tak stalo, někdy ne. Klip k té písničce jsme točili někdy začátkem listopadu a jak už je to zvykem, jak to bylo i u těch předchozích asi dvou, asi tak dvou klipů, tak jsem měl sebou zase tady svoji kameru, natočil jsem vám nějaký záběry, tak se pojďme podívat na to, jak to vypadalo v zákulisí klipu. Jste si z těch záběrů buď z klipu nebo z zákulisí všimli, že jsem měl trošku jiný vlasy, ale to se vám nezdálo, opravdu jsem měl. A jsem si z vás už dělal hodněkrát srandu, že si měním účes i v nějakých předchozích videích, ale řekl jsem si, že té srandy bylo dost, že bych to mohl pro jedno udělat opravdu. No jako na to, abych ten účes změnil tak, že bych šel třeba do hola, tak na to ještě čas, až takhle ne, ale s mým kadeřníkem Danem Paškem jsme vymysleli, že to vyholíme po stranách, ty vlasy, víc než jsem to měl kdy dřív, a nahoře, že to nabarvíme, trošku upravíme odstín a zvolili jsme bílou. Tak jo, myslím si, že k písničce i ke klipu jsem vám řekl všechno, co jsem říct chtěl. Zároveň jsem si vyřešil nějaké své věci. Takže se tady s váma asi rozloučím. První odkaz nahoře v popisku bude odkaz na všechny online servisy, kde písničku najdete, takže Spotify můžete streamovat, Google Play, iTunes můžete stahovat, nebo YouTube můžete poslouchat nebo koukat i na klip. Budu rád, když tu písničku budete šířit dál mezi ostatní svoje blízký. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak se mějte fajn. Zase někdy. Čau.